Jo, a ještě jedna věc musí zakončovat tu červenou linii. Brání, jasný. Šup, libovolná z těch tří. Zakončí, mám zobrání. Zobrání. Šup, šup. Krásně tam, jo. Jo, levá, levá, levá. Honzo, brání. Honzo, Honzo, bráníš tam. Ty vole, jsem slavil. Co jsi slavil, jak Honzo. Taky jsem měl krásný pokus dát gol. Před pásmem, Jiro. Dobrý.